Mně osobně se na přístupu Housing First líbí snadnější rozvíjení životních potřeb, přání u podpořených osob a také možnost intenzivně rozvinout individuální plánování, které umožňuje právě přechod do vlastního bezpečného bydlení. Co se týká přínosu, tak zejména jde o možnost intenzivního kontaktu s podpořenými osobami v jejich novém domově, a to bez nutnosti vracet se do dřívějších míst, která u některých klientů vzbuzují negativní emoce. Tak Housing First mě přinesl především svobodu a nové příležitosti dělat sociální práci jinak, protože do té doby jsem zažíval hodně frustrací při řešení zakázek bydlení s lidmi v bytové nouzi. Mně na Housing First se líbí hlavně ty pozitivní změny, a to nejenom v bydlení, ale i možnost zlepšení zdravotního stavu klientů, sociálního začlenění a hlavně zlepšení nebo zvýšení jejich vlastního sebevědomí. Na Housing First se mi líbí jeho bezpodmínečnost. A mně se líbí rozmanitost práce, i co se týče klientů, i situací. A mně se na Housing First nejvíce líbí, že umožňuje jakoby důstojné a dostupné bydlení pro lidi, kteří jsou v obtížné životní situaci. Tak projekt Housing First pro mě znamená skutečné řešení bytové nouze, tedy problémy s bydlením pro naše klienty nebo pro lidi, kteří velmi těžko si hledají to bydlení. Je to rozmotání různých kol, který se těžko řeší, a pomáhá to najít v dnešní době si svůj domov, který je velmi důležitý pro to, aby se lidi v problémech postavili na vlastní nohy. Na tom projektu se mi líbí hlavně jednoduchost v tom principu toho přístupu Housing First, která vlastně jako spočívá v tom, že prostě člověk, který chce, tak může se pokusit o tu změnu ve svém životě, má prostě tu možnost. Tak pro nás projekt Housing First je velkou příležitostí a možností, jak si vyzkoušet přímo v bytech u lidí, kteří to potřebují, kteří nemají moc velkou šanci na to získat si byt, tak si chceme vyzkoušet různý přístupy a metody, jak těmto lidem dát další šanci do života. A to projekt Housing First v zásadě umožňuje a chceme si taky vyzkoušet spolupráci s neziskovým sektorem a s naší hlavní organizací, která poskytuje nebo udržuje bytový fond v majetku města. Takže to je pro nás hlavní v podstatě úkol, který chceme v rámci projektu si vyřešit, a to je otestovat si tu spolupráci a najít ty nejlepší a nejvhodnější metody, které máme. Takový asi nejkrásnější bod, když jsem zabydlela jednak domácnost, kterou všichni odsuzovali, protože byla omezená na své právnosti klientka. Rodina dneska funguje zcela samostatně, neobrací se na nás, nepotřebuje prostě už od nás tu podporu. A pak další takový krásný, když vezmete rodinu z ubytovny, kde vlastně žije matka samoživitelka se třema dětma. Nikde ji nechtějí, protože má tři děti, je samoživitelka, a ví, prostě také dáte byt. A vidíte, když tam přijdou ty děti a řeknou, my jsme doma, můžeme se vzít kamarády, pak tam jdete za měsíc, za dva a vidíte, jak ty děcka fakt rozkvetou. A i ta mamina prostě, jak jsou prostě doma. A to je plně jistší. Realitní makléřkou jsem vždycky chtěla být, protože jsem chtěla hledat lidem nové bydlení. Díky Housing First vlastně celé to moje poslání dostalo větší rozměry, protože vlastně můžu najít bydlení i lidem, kteří za normálních okolností prostě bydlení nenajdou. Dokonce i časem jsem zjistila, že to dává smysl i majitelům, že na to slyší, že se jim projekt líbí a že opravdu ty byty z toho volného trhu postupně dostáváme. Na přístupu Housing First se nám líbí jeho principy, jako je například rychlý přístup ke standardnímu bydlení a zaměření na zotavení klienta. Přístup HOFO nám přinesl nové zkušenosti při práci s klientama díky intenzivnější podpoře, větší vhled do oblasti sociálního bydlení. Nejvíc se mi líbí, když lidem předáváme byty, na nich vidět jejich štěstí a radost. Je to pro ně úplně nový začátek. Vypadá to jako zázrak, když potkáte člověka, který žije několik let v psychiatrické nemocnici a je tam vlastně jenom z toho důvodu, že nemá kam odejít, že nemá kam jít, a tenhle projekt mu umožní, aby se někam odstěhoval, našel si nový domov a začal žít normální život. A pak k němu jednoho rána přijdete domů
a najednou vidíte, že si dělá palačinky k snídani a je spokojený a šťastný. Přístup Housing First mi přináší, mám ten dojem, alespoň nějakou svobodu v určitých oblastech práce s našimi klienty. Líbí se mi na něm nízkoprahovost a taky hodně lidský přístup, který je jeho základem. Plně nejvíce mi asi líbí ta možnost dát novou šanci lidem, kteří se točí v nějakých kruzích bez naděje a kteří už vlastně něco takového vůbec nečekají. No, přinesl mi nové zkušenosti. Rozhodně mi přinesl jako zkušenosti s lidma, který opravdu ty svý životy a ty svý příběhy mají hodně složitý. Co se mi na něm líbí, je nízký práh, velký důraz na svobodu, to, že máme hodně volné ruce jako v tom, jak vlastně těm lidem jako pomoct a můžeme tu podporu vlastně dobře přizpůsobit. A baví mě, že těm lidem můžeme přinést úplně fakticky konkrétní jako materiální věci, jako které jim udělají ten život lepší. Mě jako koordinátorovi hlavně Housing First přineslo 4 skvělý kolegy, se kterými náš projekt realizujeme. Přinesl mi možnost zkusit vlastně vybudovat něco úplně novýho, něco, co jsme, po čem jsme dlouho toužili, a umožnit lidem, aby nezůstávali dlouho v psychiatrické nemocnici, jenom proto, že vlastně nemají kam se vrátit, nemají nějaké své zázemí. A líbí se mi na něm to, že je univerzální, že ta cesta je vlastně bydlení, že je začátek té cesty. Cesty k úzdravě lidí, cesty k tomu, aby získali sebevědomí, aby mohli prostě žít tak, jak chtějí. A líbí se mi to, že nám dává možnost vlastně lidi podpořit tak, jak potřebují, individuálně, a že to je vlastně základním kamenem téhleté metody. Něco, na čem Ledovci dlouhodobě pracujeme. Individuální potřeba podpory je stanovená tím člověkem a bydlení jako prostředek k zotavení. No, tak mě obohatil určitý přístup ke klientům, jak v tom smyslu jakéhosi přístupu, že bydlení je lidské právo, nikoliv jakási zásluhovost, a to, že i klienti, kteří vykazují velkou potřebu podpory, klienti, kteří byli delší dobu bez přístřeší či zápasit nějakou závislostí, tak jsou schopni si s adekvátní podporou sociální práce a sociálních pracovníků toto bydlení udržet, což přispívá jak jejich situaci, tak i celkově obecně situaci na městě. Mně osobně připadá užitečné navazovat spolupráci s bytovým odborem, který vlastně má také zájem na tom, aby ti lidé bydleli dlouhodobě, aby platili nájemné, aby se chovali dobře v těch svých bytech, aby soužití bytových domů, kde má město své byty, fungovalo co nejlépe. Mě fakt jako baví sledovat, kam se ty lidi posouvají. Jak vidím tu změnu, odkud přišli, čeho dosáhli, kam se posunuli. Ten housing je v tom dobrý, že se vlastně u toho bydlení dostane každý. Kdo má ty dluhy, tak, kdo je bezdomovec, kdo bydlí na azylových domech, ubytovnách u příbuzných. Takže vlastně začínají nový život a vidíme ten postup těch lidí, že prostě se jim to líbí, zabydlují se, dělají si to, zvelebují si to a jsou šťastní ty klienti a my vlastně máme taky radost toho. A líbí se mi na tom, že lidé dostávají druhou šanci, když jsou zadlužení, a tím pádem, když mají to zázemí, tak jsou motivovaní řešit i další své problémy a jsou motivovaní prostě k lepšímu životu. A všichni ti lidé, se kterými děláme, protože já mám lidi ráda a je to pro mě
strašně obohacující, když si s někým porozumím, dělám s ním třeba rok a zjistím, že ten člověk je mi v něčem blízký, že si můžeme sednout u kávy a řešit úplně běžné věci a že mě opravdu i ti lidé někdy svým pohledem umí obohatit něčím jiným hezkým. Housing zbožňuju pečení řízků s panem Pepou, hraní fotbalu s dětmi paní Věry a rozkrájení dortu s paní Jolanovou. Možnost poznat klienty víc do hloubky, zjistit i příčiny některých jejich jednání, pracovníci mají dostatek času na jednotlivé intervence s klienty a nejsou zahlceni prací v uvozovkách na výkon, což vnímám jako velmi pozitivní. Také více spolupracujeme se sociálními službami, s odborníky, lékaři, magistráty i se samotnými pronajímateli bytu, jelikož v Třinci je CPI největším pronajímatelem bytu a v Karviné společnost Heimstaden. A co se nám líbí na přístupu housingu? Já myslím, že to je svoboda, ze kterou můžeme tu práci dělat. A hlavně čas, který můžeme věnovat těm klientkám. Kdykoliv potřebují. Víc než v jiných sociálních službách. Přesně tak. Užíváme si to, boříme předsudky. To je super. A hranice. Ano. Hranice. I u těch klientek. To si myslíš, že sociální služba je nějaká, ale my jsme jinací. Já teda mohu říci, že se svými klientky mám natolik otevřený vztah a důvěru, že v jiných sociálních službách toto opravdu nelze. Ale právě v housingu je toto možné a je to prostě bezbariérové, bez hranic, otevřené, plné důvěry. A je to takové, jak si to uděláme? Přístup Housing First. Líbí se mi na něm ta volnost, líbí se mi na něm ta flexibilita, líbí se mi na něm intenzivní spolupráce s klienty, s rodinou. Já tam vnímám jako výzvu úsilí o změnu pohledu veřejnosti na Housing First, protože zatím je tady stále hodně zakořeněný takový ten princip zásluhovosti. Jako výzvu housingu vnímám zapojení okolí klienta při řešení situace. A co je pro nás těžké v rámci práce s klienty, je těžké udržet vlastně nebo vybalancovat tu hranici, aby klient se nestal závislým na službě. Je pro mě těžký, že lidé, kteří potřebují mít své doma, je opravdu mnoho a my můžeme nabídnout podporu jenom některým. Myslím si, že je opravdu důležité mít místo bezpečí a místo, kam se vracet. Je pro mě těžký, jak se vlastně běžně setkáváme s tím, že každý člověk má stejné šance, stejnou startovní jako pozici a kdyby vlastně jenom trošku chtěl, tak může být tam co ostatní. A pak v každodenní realitě narážíme na to, že takhle to vlastně vůbec nefunguje. Ten systém není takhle postavený. Ale díky tomuhle projektu aspoň u některých lidí to můžeme ovlivnit a změnit. Nejtěžší je pro mě asi přesvědčovat okolí o tom, že to má smysl jim tu šanci znovu dát, že se nemusí bát toho, že ti lidé by to nezvládli, protože za sebou mají poměrně velikou podporu. No, taky přesvědčovat okolí o tom, že to má smysl. A že si lidi zaslouží další naději. Jako výzvu vždycky vnímám nějaký úsilí navázat vztah s těma lidma. Tak, aby byli vlastně schopní s náma mluvit a nechat si pomoct i ve věcech třeba, za kterých se stydějí. Takže vztah je vždycky výzva. A co je nejtěžší, nebo co je těžký, ledničky, bez pochyby, a pračky, možná pračky, jednoznačně pračky, jsou jako na Housing First možná jako nejtěžší. Co považuji na Housing First za těžký a pro mě osobně za nějakou výzvu je to, když to dlouho trvá, když bychom rádi lidem našli bydlení, zabydleli je, protože opravdu podmínky, ve kterých žijí, nejsou dobrý, nebo opravdu nezažili nějaký pocit běžného fungování už několik let, protože fungují v prostředí institucionálním,
A potom druhou takovou těžkou věcí pro mě je, když naráží realita na hodnoty a ideály, které si v Housing First tady u nás v Plzni dáváme. Kdy bychom opravdu rádi, aby to šlo bez jakýchkoliv podmínek, aby opravdu jedinou podmínkou byl opravdu bytová nouze a další znevýhodnění, který život přinesl. A kdy musíme udělat určité ústupky a kdy sami narážíme na to, že si stavíme v sobě ty hranice, že to možná nepůjde, tak tohle to zlomit sám sobě a trochu i ve společnosti je výzva. Ale myslím si, že na tom pracujeme a že se nám to snad více či méně dobře daří. Fakt je to challenge, obzvlášť pokud nemáte byty tak jako my a musíte spoléhat na spolupráci se soukromými vlastníky. Ale vnímáme ten nástroj jako mnohem efektivnější a přínosnější než třeba prostupné bydlení, které pro klienty je velice náročné, zdlouhavé. A to bydlení, ten hlavní cíl je až někde v nedohlednu. Takhle klient bydlí hned a má možnost řešit svoje další problémy a potíže. Tak těžké je občas zlomit právě tady ten přístup, že lidé si musí to bydlení zasloužit splněním nějakého většího množství kritérií. Někdy je těžké začít, ale ve chvíli, kdy se ukáže, že ten přístup funguje a že tím samotným začátkem toho bydlení se ta situace těch klientů zlepšila skokově, že ti lidé si následně spoustu věcí jsou schopni zařizovat i bez těch sociálních pracovníků, že v tom bydlení skutečně jako rozkvetou, tak to pro mě třeba osobně jako bylo velké zjištění a věc, na které se dá potom stavět i v rámci běžného pronajímání bytů, které nejsou v režimu housing first nebo nejsou v režimu sociálního bydlení. Když o tom přemýšlím, co mně připadá složité, zejména do budoucna, je udržitelnost pracovních míst, respektive míst sociálních pracovníků, protože ti lidé budou potřebovat podporu dlouhodobě a někteří vlastně trvalé a ta zátěž, prostě hrozí, že ta zátěž bude přinesena potom na sociální pracovníky města, když už nebudeme mít sociální pracovníky podporované z projektu. Což je jeden z důvodů, proč se chystáme zapojit se i do nové výzvy, do pražského programu Zaměstnanost plus. Co je na něm těžké, tak je určitě ta práce s lidmi, je to fakt náročné. Vyžaduje to čas, úsilí, soustředění. Neřekla bych, že je to náročné, ale jak jsem řekla, je to práce s lidmi a práce s lidmi je opravdu složitá. Ale tady se nám daří. Takže ta důvěra asi je nejtěžší, než si získáte tu důvěru u těch lidí. Co vidím výzvou, nebo co je pro mě náročné, tak asi to, že ty společnosti s tím větším bytovým fondem s námi ne všichni chtějí spolupracovat, aniž by si vyslechli ty podmínky nebo ten náš projekt. To asi vidím tak trošku jakože náročné, protože máme opravdu hodně jako velké ty bytové fondy, takže si myslím, že by se ty byty dali využít pro klienty. Komunikace s lidmi a jejich problémy jsou náročné. Někdy se přiznávám i ty témata, které otevírají, jsou složité a z loňského roku mě třeba úplně náročné téma přišlo, objevilo se nám strašně často výskyt štěnic, objevovaly se nám konflikty se sousedy, to byly věci, které my to podle mě všechno zvládáme a vypadá to snadno, ale není to snadné a snažíme se ty lidi podporovat, aby to zvládli oni. Co je těžké, tak je nepochopení celého programu politickou tady naší elitou, městy a podobně, protože vůbec tomu nerozumí a nevěřili tomu. Jako výzvu vnímáme celkovou práci s cílovou skupinou, jelikož se jedná o osoby s mnohaletitými problémy, které se neustále opakují. Velmi často tito klienti propadali sociálními službami, jsou v daných městech v uvozovkách známými firmami a standardní sociální služby často nemají kapacity a prostor pracovat s klienty až tak moc intenzivně. Velmi náročné je pro nás fakt, že jsme projekt, který je realizován na dobu určitou
a většina našich klientů by si zasloužila i několikaletou podporu ze strany sociálního pracovníka. Pro mě od začátku projekt znamená výzvu jako takovou, a to je setřít nějaká dogmata sociální práce a dokázat, že i s lidmi, kteří dlouhodobě propadají sociálním systémem, se dá pracovat a nějakým tím jiným způsobem práce se u nich dá nastolit nějaká změna, ukázat lidské společnosti, především lidské společnosti, že i tihle lidé mají dostat znovu šanci. Poznávám úplně jiný přístup sociální práce a cítím tam obrovské možnosti, které jsem dosud neviděla. Především ve vztahu s klientem a v tom, že když ten vztah je intenzivnější, tak i ty změny jsou potom více vidět. Pro mě je výzvou právě zkusit tu sociální práci dělat jinak, než když jsem zvyklý, a jinými přístupy a principy Housing First, a vidět a porovnávat jakoby efekt toho způsobu sociální práce. A těžké jsou pro mě teda hranice, které jsou posunuty jinde, mé osobní teda hranice v rámci spolupráce s rodinami v projektu Housing First. Pro mě je někdy těžké prožívat ty těžké situace s našimi klientkami, ale zase nějakou takovou výzvou je ta pomoc těm klientkám. To, že jim můžeme nabídnout možnosti, které by mimo projekt nikdy neměly. A pro nové realizátory, kteří se chtějí zapojit do projektu, máme radu nebo doporučení za nás, za Jeseník, aby si byty sjednali předem, ještě dříve, než vstoupí do projektu. Protože zejména v menších obcích nebo městech může být složité získat si do projektu pronajímatele z komerčního trhu s bydlením. Proč dělat Housing First? Protože je dobré dělat pozitivní změny. Jo, a existuje spousta lidí, kteří vás v tom rádi podpoří. Protože to má smysl. A vzkázali bychom pro možné realizátory, že přístup Housing First je potřeba si vyzkoušet. Jo. Zkuste to a uvidíte. Tato metoda práce Housing First je na český poměry pořád ještě dost revoluční a inovátorská, takže jestli chcete být u něčeho nového a chcete mít možnost něco ovlivnit a nějak změnit, tak do toho pojďte, protože tohle je velká příležitost. Jděte do toho, ale mějte za sebou velký balík bytů, které respektují principy Housing First. Vzkázala bych jim, aby do toho šli, a popřeju jim hodně štěstí a taky jim přeju hodně trpělivosti. No, jděte do toho, má to velký smysl. Zažijete jako spoustu velký radosti s lidma, kteří už nečekali, že by se jim mohlo povíst udělat takovouhle velkou změnu. Nic moc neočekávejte a buďte otevřený a schopný se přizpůsobit těm lidem, kterým pomáháte. A na závěr bych měl vzkaz pro potenciální realizátory budoucích Housing First projektů. Ten je jednoduchý. Projekt First, pojďte do toho. Nebojte se. Je za ním parta skvělých lidí, kteří vám dají podporu. A stejně jako vy dáváte podporu svým klientům a zájemcům o Housing First. A myslím si, že tu podporu najdete jak v nás, v realizátorech projektů z téhleté první vlny. A myslím, že ji najdete i v projektu podpora sociálního bydlení Ministerstva práce a sociálních věcí, ze kterého i my čerpáme hodně sil a jsme na to moc rádi. Takže nebojte se, nebudete na to sami, stejně jako díky vám na to nebudou sami lidé v bytové nouzi, kterým díky projektům Housing First můžete skutečně pomoct. Chceme říct, pokud o tom uvažujete, do toho určitě jdete.
Díky, takže mějte se a běžte do toho. No, zkázal bych jim, ať mají tu odvahu se do toho pustit, ať absolvují to mnohdy složité vyjednávání třeba s místními politiky, kteří nejsou úplně tak nakloněni tomuto přístupu a kteří mají jinou představu o tom, jak třeba naložit s bytovým fondem. A zkázal bych jim, že se skutečně pomocí těchto nástrojů, ať už je to sociální bydlení, Housing First, může podařit zlepšovat obecně situaci a klima ve vašem městě. Mně napadá, že bych doporučil, ať zjišťují informace z města, už něco takového běží, kde to funguje, což mimo jiné mohou být třeba Otrokovice, takže neváhejte, obraťte se nás rádi, nazdílíme informace, které jsme získali za hosti. Dovednosti bude to muset získat sami. A podporujte své sociální pracovníky. Co bych vzkazala všem ostatním, ať se do toho nebojí jít, ať do toho prostě jdou. Ostatním vzkazují, že se tohoto projektu vůbec nemusí bát. On vypadá velmi náročný, složitý, ale nemusí se ho bát. Zjistí skutečně, že krásně s těma lidma se spolupracuje a že dá se všechno ty problémy, které jsou, se dají vyřešit. A problémy jsou o to, aby se řešily. A co bych vzkazala ostatním, ať jdou do toho, pomůžou hodně lidem a možná jich ta práce naplní jako nás. Ať to zkusí, ať to určitě do toho jdou, tak jako my do toho programu a ať se pomůže zase několika dalším lidem, kteří o to budou stát a kteří za to stojí. A co bych chtěl vzkázat nakonec, nudit se nebudete. Běžte do toho. Co řekl? Co bych vzkázala budoucím realizátorům? Hlavně ať se nebojí zapojit do projektu Housing First. Ze svých zkušeností víme a potvrdíme, že zajištěnou podporou i daná cílová skupina má možnost v rámci svých sil fungovat jako většinová populace. Všichni jsme jen lidé, máme různé zkušenosti, životní zážitky i traumata, se kterými se musíme vypořádat. Cílová skupina projektu Housing First často nemá dostatek informací, jak se vypořádat s vlastním životem. Často ani netuší, na jaké sociální dávky mají nárok a podobně. A velmi často jsou vystaveni předsudkům a opovržení ze strany veřejnosti. Každý člověk si zaslouží druhou šanci. Jděte do toho, protože je to něco nového, něco krásného a je tam neskutečná možnost kreativity a flexibility. A to je něco, co si myslím, že v jiných projektech moc nenajdete. Já se přidávám, je to osvěžující, je to jiný způsob, je to něco, co jsem vůbec dříve netušil, že se může tímto způsobem dělat.